Čau lidi, takže tohle je ukázka serveru Gamecraft a tady je majitel Fanatics Team. Čau. A spolumajitel Max. Zdar. Takže teď vám tady ukážem. A jdeme dolů? No, pojďme. Jsem to zletěl. Pojďte do nášho shopu. No to nic. Může se. Tady vidíte všechno. Hlavy. Pojďme dole, pojďme se pozrieť na našu farmu. Tady je zvířecí farma, krávy, ovce. A tady Je to dlhší server, tak tu nemáme moc veľmi rozstávané a preto hľadáme nových hráčov a admin team. Ktorý už je spolky plný. Či? majitel, spolumajitel, hlavní admin, hlavní builder a builder. Já sázím na admina. OK, poďme si pozrieť ešte nejaké varpy. Varp. Zatiaľ máme 15 varpov. Dúfam, že sa budú rozvíjať. První je varp doly, nebo dol, další je varp vejce, nebo egg, další je varp end, event 1, event 2, oceán, podkop, pravidla, příroda, PvPčko, XP farma, nether a varpy. Tak kde sa pozrieme? Hej. Poďme sa pozrieť do varp PvP. Jelikož som to robil ja. PvP je pekné, mi sa páči. Zákaz game mode 1. Ups. Zákaz Dobré. teleporting k boje a zákaz fly. Celá... Čo povieš na PvPčko, Ondro? Good. Pěkný. A tady ta láva se povedla, protože to je dobrý na zabití a tak. A když Však tak ano. skočit sem. Je to Hej. hezký, je to jakoby takový starbil, jak bývaly ty arény. A ohňostroj. OK, kam pozrieme teraz? Tady asi máme malý shot. Je. No, tam som chcel dať ešte, že one. Iron Swordy. Tam dáme všetko. Proste PvP, ako sa robí. Teď ukážeme pravidla. Tady jsou pravidla. Negrýfuj. Okolí na to máš doly. Neptej se op nebo google. Nespamuj v chatu nebo na to máš dům. Admin team má vždy pravdu. Nehekuj, na to máš single. Vyjadří se slušně. Nenadávej admin týmu. Nikdy neklám. Zlaté pravidla. Ježiš, zelenky. Mi nedá... Teraz som sa rád pozrel ešte na VAR, XP, Vítaj v XP farmě. No, mně to nejde. Aha, to je farm. A ja teba. Je to založené na tom, že tuto sú 4 spawnery a keď sa im ukážete v tom skle, tak oni sa začnú spawnovať a môžete sa XPiť.
Jednoduché. Čo teraz? Nether poďme ukázať. Warp. Okay. To bude fail, ak sa mi to tu chytilo. A dobre, že je to. Pekný je Nether. Tady mě to trošku laguje. Však aj mne láva. Už to nelaguje. Ohňostroj. A XPčka. No veď aj ja som ich tu našiel. Ideme skákať. Dostával náš majiteľ. Fanatik s tím si tak trochu hrál se šípama. Ja nie, ja som ich tu tiež našiel. Tady je Nether, podíváme se, co bude dál. Sa mi to pekne vygenerovalo. Tady nic. Koliký, tam spěl. Urobil z tebe cestu. Teď bych tam nechtěl. Hej! Hej, lol, tak kdo? Kdo kazí natáčení? Čo? Pekné to tu je. Fanatik. No já jsem to pro začátek asi aj ukončil. Příště vám ukážeme ostatní warpy a ještě spawn jakoby celý, protože se ten spawn teprve teď rozvíjí. A zatím čau. Ahoj. Čau.